Vítejte, lifey.cz, pořad na kafíčko a dnes s dámou, která bývala takovou velmi roztomilou, vzornou holčičkou. Pak to trochu podle médií vypadalo, že to je pěkná dračice. Jak to je teď? No tak to se poptáme. Šárka Vaňková je dnešním hostem. Milá Šárko Vaňková, vítej. Děkuji velmi pěkně za pozvání. Tak vážení, tak nejen, že tu máme Šárku Vaňkovou, my jsme dokonce, pozor, dostali něco neuvěřitelného. Šárko, tohleto je zemlbába. Jo? Vůbec bych neřekla, já si ji teda pamatuju trošku jinak. Ta vypadá jako o mnoho líp, než tu, kterou znám. No právě, tak skoro taky tomu nevěřím, ale uvařil ji pro nás Honza Horký, šéf kuchař. A člověče, on je kapitán českého národního týmu kuchařů a cukrářů, víš, oni takhle jezdí po světě a takhle vypadá teda zemlbába od opravdového mistra. Vypadá to krásně, moc děkujeme teda. Děkujeme, ale než se do toho pustíme, já tě musím vyspovídat a potom teda uděláme tady žrací orgie. Jak seš na tom vlastně takhle jako se sladkým? Máme spolu jako dobrý vztah. Jo, máte dobrý vztah. Mám období, kdy opravdu jako to sladký potřebuju. Někdy mě to ani nenapadne třeba si ho koupit, ale jakoby občas se mi to tak jako stane, že najednou potřebuju Nutellu, tam nějakou tyčinku. Jo, jo. A když už třeba doma nic nemám, tak si ze zoufalství třeba uvařím aspoň kakao nebo něco podobného. Ale zaplať pambu, že teď je vlastně sezóna teplých zimních svetrů, takže já myslím, že můžeme baštit bez nějakých jako obav. Kávičku taky piješ? Ano. Dneska jsem si teda výjimečně dala kafe bez mléka, protože Šárka Vaňková řekla, že mléko ne. Jakože to je jedno, tak jsem udělala, tak mě taky. Ale úplně mi to není jedno, jako mám radši kafe. Mě to nevadí, jako jak dej, no. Já jsem strašně ráda, že jsi přišla, protože já se musím přiznat, že ač jsem v roce 2004 příliš nesledovala televizi, tak vy jste mě neunikli. Vy jste legendy. Superstar 2004 jsou legendy. Všichni vás známe. Bylo to neskutečný, musela to být neskutečná jízda. Jak jste to prožívali vy v těch 16? No tak my jsme v podstatě skoro všichni téměř byli děcka, takže pro nás to byl jako najednou ohromný svět. Až teda třeba kromě Martinky Balogové, který vlastně už v té době bylo víc, už byla dospělá, už bylo přes 25. Já to byla stará. No, tak já jsem to nechtěla říct. No ne, ale to byla stará byla proti vám jako strašně. No. Už byla zkušená, už to prostě byla dospělá jako ženská. No a pro nás to bylo neskutečný. Jako byl to zážitek, ale zároveň to byla hrozná zodpovědnost, protože opravdu jsme měli režim, byli jsme v jednom kole a bylo to jako náročný, ale strašně ráda na to vzpomínám, byla to součást našich životů. Jo, no tak to určitě, to bez pochyby. Akorát víš co, tak nějak vlastně možná i zpětně si tak říkám, jak jste to mohli v těch letech vůbec zvládnout, ten nápor toho tlaku, protože něco jiného je naučit se za týden nějakou písničku, teda takhle pro mě by to bylo těžký, ale tak předpokládám zpěváci, prostě se to naučí člověk, ale ten nápor těch diváků, protože sice neexistovaly sociální sítě jako teď, jo? Ještě ne, ne, ale prostě teď ta vaše popularita v 16, jak moc se zamotá hlava? Já si myslím, že když má doma člověk zázemí a rodiče, který prostě tě drží nějakým způsobem na úzdě, a jsi nějakým způsobem vedená, vychovaná v nějaký třeba skromnosti a podobně, tak myslím si, že se to dá zvládnout. Ale samozřejmě je to nápor, když prostě najednou někam jdeš a prostě letí za tebou děcka prostě ulicí nebo třeba v obchodním centru. Ale třeba já sama za sebe můžu říct, že mě to kolikrát nebylo až tak jakoby příjemný. Já jsem se radši spíš někam klidila. Jo, takhle. Jo, že to nebylo tak, že najednou si to jako užívám, nějakou slávu v uvozovkách. Prostě to bylo takový šílenství. Ne, to byla sláva. To bylo neskutečný přece. Jo, a já už mám na to dneska trošičku jako jiný názor. Jako samozřejmě byli jsme v té době nějakým způsobem slavní, ale vlastně, když se na to podívám zpětně, už zase jako v těch teďkon mých letech, tak už takovou tu opravdickou slávu už si představuju jako jinak.
To ano, ale takovýhle to šílenství popularity, ty, jak se to jmenuje, autogramiády, kde bylo tisíce lidí, to, že na finále Superstar koukalo 3 miliony lidí, takovou sledovanost dneska nemá absolutně nic. Když má, nevím, Slunečná má teďka sledovanost, myslím, 1 milion, tak je to mega úspěch. Jo, takže to je neporovnatelný. A vy jste vlastně byli první a jediný, který to v té novodobé hysterii... No, ano. novodobé historii, tu hysterii zažili. Tak mi ale neříkej, že to s váma aspoň trošku nezamávalo. Co nějaký pocit důležitosti? Něco? Nebylo? Důležitosti, víš co, já jsem se třeba častokrát setkávala s tím, že jsem jako šla po ulici a třeba mi někdo nadával. Takže jako by to nebylo takový, jako že dobrý den, nebo ahoj, mohla bych se s tebou vyfotit. Jako stávalo se mi to, ale prostě tím, že tam byly i takovéhle jakoby negativní záležitosti, tak já jsem neměla jsem to moc ráda prostě. Byli jste spíš taková jako uzavřená parta, která to hodně táhla spolu, opravdu tam vznikly přátelství, nebo to byly takový ty keci pro novináře? Ne, drželi jsme všichni spolu, jo. Bylo to jako hrozně fajn, že jsme byli dobrá parta a opravdu, když třeba někdo vypadl, tak opravdu nám to bylo líto, když jsme samozřejmě věděli, že nemůžeme jít všichni pořád dál až do toho finále. Ale myslím si, že tam vznikly přátelství, které fungují i do dneška. Třeba já dneska se Standou Dolínkem, do dneška jsme kamarádi, voláme si, stýkáme se. A co ten dělá vlastně, když jsme u něj? Standa ten žije na Moravě a pracuje pro jeden obchodní řetězec. Jo. Zdravíme Standu. Ale je teda škoda, že už nespívá, protože my, když se sejdeme třeba jednou za rok nebo to a začneme si zpívat, tak on to tam prostě pořád má, tak mi to přijde strašná škoda. Všichni, co jste byli v té poslední desíce, nebo kolik to bylo lidí v tom finále, tak jste prostě uměli zpívat strašně dobře. Jako pro mě až překvapivě, protože, promiň, ale protože Superstar je věc, která běží furt, ale jako musím se přiznat, že, a nejsem sama rozhodně si myslím, že si nepamatuješ skoro ani vítěze těch dalších řad, to je 8. a 10. řada, zatímco vaši první řadu si člověk prostě furt pamatuje a byli jste fakt jako takový jako velký trust a i ta dramaturgie byla taková zajímavá, ale co by mě zajímalo, teda já to vím, ale naši divačky to nevědí, měli jste tam psychologa, který s váma prožíval tyhle ty věci? No to vysloveně ne. Právě. To jsme neměli. Měli jsme poradce například, jak máme komunikovat s médií, měli jsme hlasovýho poradce, ale třeba částečně, nechci říkat, jakoby psychologa, ale takovou nějakou tu funkci toho jakoby člověka, který ti poradí, když ti není dobře, nebo když prostě máš třeba nějaký problém, tak to byla naše produkční Irenka. Ta byla úžasná, Irenka Bočková. Irenka Bočková je člověk, který to je naprosto úžasný. No. A Jitka vlastně taky, nevím, jestli znáš, anebo potom i samotný pan režisér Michal Čech, tak jako myslím si, že jako měli jsme kolem sebe lidi, kteří, když opravdu nám třeba bylo úzko nebo cokoliv, tak tam byli s náma. To bylo v tu chvíli, ale potom, co to skončilo a najednou se takhle zhasly ty světla, tak najednou, a bylo to všechno jinak, tak vlastně tam nebyl nikdo, kdo mohl říct, hele, je to normální, nic se neděje, musíte teďka makat a jít dál. No to jste asi neměli. To že? Ne, to najednou prostě už bylo natáčení desky a už začínalo jakoby frkot zase jakoby trošičku jiný. No. Ten ale normální opravdu, život. Vidíš, to je ale jakoby dobrý námět třeba do budoucna, jakoby pro další Superstar nebo pro nějaký další takovýhle pořady. No tohle to nebude potřebovat, protože ty už takový nápor popolitiny. Ale vůbec, jako, že když opravdu někdo začíná a dostane se do nějaký fáze, kdy se mu třeba začne dařit nebo se mu nezačne dařit, že opravdu by měli být nějaký takovýhle odborníci pro ty mladý, aby se z toho nezbláznili. Já se totiž musím přiznat, že znám hodně lidí ze Superstar, nejen z vaší první řady, ale i z těch dalších. A vlastně občas na mě, občas často, jsem z nich měla takový ten pocit, ale vždyť já jsem byl v Superstar, já jsem potom byl ve Zlatým Slavíkovi a najednou teďka o mě nikdo neví a oni mě ani jako, ani mě tamhle nepozvou, jako já vlastně nerozumím, co se děje. A se říkáš, teď je něco špatně, tomu člověku je 30, teď už jako přece musí chápat, jak to chodí, ale je tam takový jako zvláštní zhrzenost. A to si myslím, že na to by měla být pomoc. Protože to není zhrzenost, tak to je. Jednou seš dole, jednou nahoře. To být zklamání, takový já sama jsem to zažila. Jo. A například třeba i zrovna v Superstar, když jsme měli, ale to nebylo, jako to souviselo, to bylo víc věcí dokupy.
že opravdu my jsme třeba měli pátý kolo, kde se zpívaly rokové písničky a už toho na mě bylo opravdu hodně. Už to byla škola, už to byl nápor médií, pak se psali o mě nějaký nesmysly. A já jsem to opravdu neustála a na generálce, ne že bych se zhroutila, ale prostě se mi udělalo zle, já jsem se tam rozbrečila, neměla jsem energii a normálně mě prostě odvezli na hotel, abych si odpočinula. Jo. Takže jakoby tady ty situace opravdu sama jsem to zažila. A i ten neúspěch, kdy prostě najednou jakoby daří se ti, vyděláváš, prostě seš najednou úplně někde jinde a potom seš 3/4 roku doma. A no taky a co se děje takhle v té vlastně 17-letý hlavičce teda, protože ty jsi byla stříbrná ze Superstar, bylo ti 16, hned si natočila desku, ta měla úspěch. Ta byla dvakrát platinová. Na tu dobu jako celkem dobrý, no. No a potom najednou teda přišlo tohleto období, kdy najednou nic, žádný telefon. No a to si připadáš úplně jako k ničemu v podstatě, jakože... Tak zaměřila jsem se teda na školu, ale už ne, ale už jsem byla jako přestěhovaná v Praze. Už prostě máš nějaký náklady, už máš prostě nějaký život a musíš, máš nějakou režii. Počkej, ty jsi odešla vlastně, ty jsi s Chrudimi, že jo? Rodačka z východních Čech. No, já jsem rodačka, v Chrudimi jsem se narodila, pak jsem žila v Hlinsku v Čechách. Aha, dobře, a takže ty jsi teda přestěhovala do Prahy, protože tě přerušuju. A tady jsi byla teda bez rodičů? Mě bylo necelých 18, takže jakoby za chviličku jsem měla 18, takže jsem ukecala mamku, aby mě už teda jako do té Prahy pustila, protože jsem měla nějaký nabídky, tak ona teda mě pustila, no. Jo, takže ty jsi zároveň studovala a zároveň se snažila pracovat. Ta práce nebyla. Tak. A co s tím teďka? No, tak najednou si prostě připadáš hrozně nepoužitelná, no. Teď si říkáš, ty, a teďko jako co bude, tak nastartuje si to ještě někdy vůbec, nebo se teda jako vrátím k rodičům, nebo jako co teďko budu pracovat a do toho chodit do školy, nebo máš prostě v hlavě hrozný zmatek, ale tenkrát tady v tom období se mi potom ozval Michal David a nabídl mi spolupráci na muzikálu Kleopatra. A to tenkrát jako byl takový zlom, že jsem se dostala do divadla. No jo, to bylo vlastně, fajn. Muzikály, no jo, no. Muzikály a tam ty lásky, že jo. Ale já, když jsem se připravovala na rozhovor s tebou, tak první, co na mě vyjelo, tak byl Hulka a Reč. V tomto pořadí, myslím. No prosím tě, takže pojďme se zeptat jako rovnou. Máš furt jako radši starší chlapy, nebo už jsi šla jako... To už je jako, že mám radši starší chlapy. Jako... Tohle to všechno psali, bylo, jako prostě je na starší... jako kariéru přes tyhle ty chlapíky. No to jistě. Ale takhle v téhle tý branži se to fakt úplně takhle nedělá. Věřte tomu. Ne. Já jsem si, že v dnešní době hlavně už, vůbec. No to je jedno, ale tam nešlo o nějaký starší, jakoby nestarší. To, no tam tak prostě... promiň, Hulka o 20. Jasně. Tak je starší. Když se na to podívám s odstupem času, tak vím, že jsme museli působit hrozně komicky, prostě malej, velký. A no, ty fotky jsou roztomilý, ale on ještě ty dlouhý vlasy, viď, už tak jako šedovlasy, tak se říkáš jako, ty jo, jo. Ale on byl uhrančivý, nebo jo, ještě fotky jako... Ale prostě tak seš v tom prostředí a já tím, že jsem jako nikam nechodila, jsem vlastně neměla ani jakoby možnost potkat někde někoho jinýho třeba. No. Prostě to se stane a jakoby nějaká láska prostě k životu patří a že to byl zrovna on, tak to byl on. Prostě jsme si nějaký čas rozuměli. Přesně no, tam hráli i jiný. Kdo tam hrál z těch starších ještě? Já to nevím, tam bylo starší. Hodně herců jako u nás, jako, ale... No. Prostě jo, to zase, to se dá tak vrát. Ne, počkej, vážně. Jo. No ne, když jsi takhle uzavřený v té bublině, tak jako koho si máš najít? Jo, jako ale to asi nebylo, si nenajdeš zednického mistra, protože je nepotkáváš. No, to ale jako kdybych ho někde potkala a okouzlil by mě, tak bych se třeba do něj taky zamilovala. No jo, no, ale tak jako neměla si šanci, no, tak přišel ten Hulka rozevlátej. Vej. Ale to se prostě stalo, to není tak, jako, že bych to plánovala tak a teď budu s tímhle, a budu s tímhle, a komu je, kolik mě, 35, no, to je málo. To je mladý. Jasně, ale jsme ženský, prostě víme to, když tě někdo... To je špatný, s tím se nedá nic dělat, no. Pak teda přišel ten Range. No, to... A to jsi s ním byla zasnoubená? Ne, to není pravda, ale to bylo jenom... Jo, to se psali. Jenom psalo, jo. To se jenom psalo. Škoda, já jsem ve skutečnosti zasnoubená nebyla ani jednou. No, žádnej prstínek neproběh. Ne. No, doprčis, nemáš co prodávat, když bude nejhůř. Já se nemám vůbec čas zbavovat. Jako, oni si totiž, o mě se strašně psalo, jaká jsem zlatokopka, jak mám prostě kariéru přes postel, ale já opravdu, co jsem si jako sama nevybojovala, nějakou pílí nebo nějakým tím, že prostě třeba kdo se mnou spolu
spolupracoval, tak víš, že já jsem extrémně zodpovědný člověk. Já jsem nikdy v životě nepřišla nikam pozdě. Ale to je nuda, to se psát nebude. Ale jasně. No. Ale prostě po tom všem, co se jakoby o mě psalo, mě třeba hrozně mrzí, že už nikdo nevidí, třeba čím jsem si jakoby prošla v těch stazích. Jo. Nikoho nezajímá, že jsem si z toho vztahu nikdy nic neodnesla. Prostě já s čím jsem přišla, s tím jsem taky odtáhla. Jsi trošku blbá, ne? Ale... Teda promiň, že ti to takhle říkám, ale jako, když už se to o tobě píše stejně. Ale jako, víš co, já jsem třeba na to pyšná, protože jsem se vždycky o sebe dokázala postarat sama. Jasně. No. A to je něco, co ti nikdo nevezme, ale že jo? No jasně. To je bezvadný. A když skončily tyhle ty vztahy, prostě, tak najednou přišla láska ze Slovenska. Mm-hmm. Že už tě Češi asi štvali. Už to nebavilo. Už to prostě nuda, tak jdem na Slovensku. Ne. A ten byl mladší? A ten je starší. Tak. Ty s tím nepřestaneš. A už jsem s ním přestala. Už jsi s ním přestala. Proto jsi tady zpátky v Česku. To nebyl ten důvod. Důvod bylo to, že teda jakoby ten skoro 7letý vztah skončil a nic mě tam v podstatě nedrželo. Takže jsem se jakoby vrátila s nějakou pokorou domů. Všichni byli doma rádi, celá rodina. A asi to je všechno tak, jak má být. No. Prostě jsem tam, kam patřím evidentně a prostě ten osud to stejně zase nějak sám jakoby sehrál. Kdyby mi někdo řekl, já si přesně pamatuju, když dávali finále, ty jsi měla jakože patronku Helenku Vondráčkovou, že jo? Ta se vlastně dalo jakoby za tebe přimlouvala. To si pamatuju, že jsem si říkala, tyhle, to musí být pro tu holku neuvěřitelný, že? A Karel Gott se zase přimlouval za Anetu, mám pocit, že to je jako... A kdyby mi někdo řekl, že tahle ta holka po 10 letech nebude zpívat a nebude první v hitparádách a bude dělat vizážistiku na Slovensku, tak mu nebudu věřit. Jak moc je těžký ustoupit z tohohle pěveckého snu, z těch vlastně hvězdných výšin, takhle do toho normálu? Pro mě to bylo strašně jednoduchý, protože já jsem se na to moc těšila. Ale? No, já už prostě jsem si nějak říkala, že zažila jsem téměř všechno, nějaký jakoby splněný sny. Vydala jsem CDčka, zpívala jsem v O2 aréně, hostovala jsem Helence Vondráčkové na koncertech, stála jsem vedle Karla Gotta, natočila jsem film, hrála jsem v muzikálech. Takže v podstatě já už jsem neměla ani jakoby nějaký ambice a mojí největší ambicí bylo to žít prostě klidný normální život. Nevracet se domů ve 2 ráno, vracet se odpoledne, vařit, prát, uklízet a hlavně ať se o mě nic nepíše a podobně. Takže já jsem se těšila, až to nastane. No a dala jsem si takovou skoro 5letou pauzu vlastně od zpívání. A už je to tady zase. A už je to, ale tak jako částečně. Já jsem si řekla, že kdybych se k tomu chtěla vrátit, tak už jenom jakoby pro radost, aby mě to těšilo. Jo, takhle, takže nechceš se tím živit, zpěvem, hraním. Chci to dělat jako koníčka. Tak by se mi to líbilo úplně ze všeho nejvíc. To jo, to protože je jakoby ideální. Práci svoji mám, teda teď momentálně bohužel asi jako většina lidí moc ne, teď a máme pauzičku. Ty teda děláš co teďka tady v Praze? Já pracuji hlavně jakoby pro východní Čechy, třeba bydlím v Pardubicích. Já tam mám velkou část rodiny, takže já jsem odešla tam. A dělám tam vlastně obchodního zástupce pro vlasovou kosmetiku, pro salony a pro kadeřnictví. Jo, a my tady můžeme říkat značky, tak klidně tam řekni značku. Můžu, ať jo, no jasně, pochval si tu kosmetiku, že jo? My se rádi něco dozvíme. To je italská kosmetika, prosím pěkně, jmenuje se Milkshake. Aha. A vlastně tady ty naše produkty jsou jedineční v tom, že jsou opravdu z výtažku, z ovoce, z mléčných bílkovin a jsou taky navoněný a mají to rádi klientky. Jako takhle strašně zdraví, jo? No, není to jako nějaká bio-eko, ale máme dobrý produkty. Jo? No, tak my se teda mrkneme. Příjemný. Tak výborně. Takže ty seš vlastně jako po pracovní stránce vytížená a do toho si ale zkoušíš muzikál. Tak. Robinson Crusoe. Robinson Crusoe. Ty jo, ale to zní výborně. Promiň, můžeš mě říct, Robinson Crusoe byl na ostrově sám a měl tam maximálně pátka. Ano. Pátka nehraješ, to mi neřekne. Pátka nehraju, ani palmu nehraju, ale vlastně ten příběh je postavený na tom, že i ten Robinson vlastně měl nějaký život předtím, než se na ten ostrov dostal. Mm-hmm. Takže ačkoliv se to nezdá, tak vlastně v tom představení je opravdu jako celkem dost postav. A hlavně tam je nádherná hudba, kterou napsal Zdeněk Hrubý a je to prostě fakt nádherný. Já se tak strašně těším, až budeme moc hrát, protože to stojí za to. Bude to takový strašně příjemný rodinný představení. Jo.
No, tak my přijdeme, až to půjde. Určitě doražte, až to půjde, až se bude hrát, až vlastně teď jsme měli mít premiéru v nejbližších dnech. Bohužel teda je to přesunutý, uvidíme teda na kdy, ale strašně se těším. Moc si tam výborný kolektiv. Ale já mám z tebe pocit, že jsi taková strašně vzorná, hodná holka. Takže promiň, jako neříkej mi, že vlastně to období, kdy jsi takhle vyletěla v té Superstar, až doteď, že tam nebyly nějaký průšvihy. Ne, ty jsi dospívala, ne? Co nějaký drogy, chlást, co? Tyve, to ne. Já jsem v životě neskusila jedinou drogu. Nebo takhle jedinou. Dala jsem si tam nějaký víno, nebo kouřila jsem třeba, jako tohle. Ale v životě žádný drogy, nic podobného, jako nějaký skandál. Já jsem, tím, že jsem vždycky byla v podstatě jakoby mezi staršíma lidma, měla jsem kolem sebe hrozně málo vrstevníků, takže v podstatě jsem to je cesta. Byla tak automaticky, ale jakoby převelená na to být zodpovědná. Prostě jak už makáš od těch 16 let, tak já jsem věděla, že musím být zodpovědná, že musím být spolehlivá, takže jsem si ani nedovolila nějaký průsery. Aha, a ani v dětství teda před Superstar něco? To v dětství asi jako jo, no konečně. Hele, takhle vypadalo to, že jsi strašně vzorná, jo. Tak co v dětství, za školu něco? Tak za školu jsem byla asi jenom jednou. Napsala jsem si poznámku, jakože taťku jsem si tam podepsala. Jo. A ten to samozřejmě poznal. Ale taťka byla na mě hrozně hodnej. Jako já třeba, když jsem udělala nějaký průšvih, tak mě třeba řezala mamka. Jako ta, jsem měla celkem jako tvrdou výchovu. Jo, a tak evidentně se podadla teda. Jo? Protože pokud jako zase chcete mít vzornou dceru, tak... Jako jo, já si myslím, že na mě to platilo, no. Tenkrát jsem měla z mamky respekt, ale jako super, jakože jsem za to celkem ráda. Takže takový jako normální dětství teda? Normální dětství, malá rodinka na malém městě s malým pejskem, tak nějak normálně jsme si žili, no. Jo, to já se s tebe zblázním, jako. Víš, takhle, promiň. Nevím, co bych tě práskla. Ne, tady nejde hele, nehledáme žádný bulvární práskací věci, jenom vyznívaš strašně vzorně a to je vždycky podezřelý. Tak, ale, no, vidíš, to víš, neopravdu. Časem něco ještě provedu. Proto možná psali tyhle ty věci, protože oni nemohli nic vyšťourat, teda. Je to možné, tak je oni, když píšou o 12 let starý záležitosti, no tak... Asi fakt nemají na mě nic jiného. No. No tak o čem se má psát? A teď máš teda nějaký nový vztah? Nebo... Jo. Teď mám vlastně vztah po hodně dlouhé pauze. Tak a co? Je mladší? Je mladší. Nekeci, takže jenom o 10 třeba. O tři roky než já je mladší. To je strašný mladěch, ale. Ale on tak nepůsobí. On má hrozný charisma. Jo. A není z branže? Je muzikant, ale není jakoby nějak známý. Jo. Tak, nebo zatím teda. Doufám, že třeba se mu to někdy podaří. A hrajete spolu? Zpíváte spolu? Teď jsme spolu udělali písničku právě. Aha, jo, takhle. Teď jsme spolu natočili videoklip a je to týden, pár dní, co vlastně ta písnička vyšla oficiálně na YouTube, tak jo. Z toho máme radost, ale my jsme si ji udělali tak pro radost, jakože neplánujeme být nějaký duo, něco. Ale tak nějak se jako doplňujeme, baví duo nás to. Duo Yamaha 2. No. To ne, ale je to fajn, jakože máme společný koníček, on má svoji práci a podobně, jako co se týče muziky. A tady to opravdu jsme se jenom tak spíš nadělili jako k narozkám, protože jsme oba dva říjnoví. Takže. Takže jsi váha? Štír, on je váha. Štír. Štír a váha, to je hezký. Je to hezký, no. Věříš na tyhle ty věci? Strašně. Jo, funguje to u tebe? No. Já jsem úplně typický štír a vůbec jakoby všechny takové ty věci, co jsou mezi nebem a zemí, mě neuvěřitelně fascinují a i mě ovlivňují, teda musím říct. A co třeba? Některých lidí se mi třeba kolikrát i smějou, jo. Ale nevím, já to prostě jako cítím někde, jako různý energie. Dokonce jsem se setkala několikrát s takovýma různýma věcma, co se mi děli třeba v bytě a takový jako divný. Jsi tam měla duchy třeba nějaký? Jo. Yeah. Jo, jakože nechci působit, je to strašně nepříjemný. No. A já s tím bojuju třeba od nějakých 18 let, kdy jsem si tady ty věci jakoby začínala uvědomovat, že asi se někde něco děje. A samozřejmě jsou lidi, kteří jsou úplní realisti a vůbec tady na ty věci nevěří. A třeba když jsem se o tom bavila s někým známým, tak jako spíš se mi jako smějou, že jsem blázen a že si to namlouvám a jedno s druhým, ale já prostě věřím, že něco jako je. Jak se změnila Šárka Vaňková z těch 16 a teď, jako dospělá žena? Co tam je za posun, ten nejzásadnější? Tak vzorná si byla vždycky, to už to... Partneři začínají být mladší,
Což je fajn. To je fajn. Takhle, čím budeš starší, tím je, tam hrozí ten problém, že už potom ty starší partneři nejsou, víš? Ale ty mladší budou hledat mladší partnerky. Jo, to jo, ale víš, jako, že třeba já, jak jsem o 10 roků starší než ty, tak já, když bych šla o 25 roku vejš, tak tam už je to takový bošajzlich. Oni ty chlapi to umírají už docela brzo. To je blbý, no. No to si budeš muset dát. To jsou ale hloupý humory, tohleto. Ne, to už máme asi za sebou, ale tak jako vždycky je to nějaký životní období. Prostě člověk si ho kolikrát sám jako nevybere, ale to jsou věci, které prostě se stanou, neovlivníš, ne, prostě jasně. Podlehneš, to je jako... Počkej, to je krásný podlíhat, ne? To je jako, ta zamilovanost je jedna z nejhezčích podle mě emocí. Jo. No. A já jsem člověk, který jako lásku k životu potřebuje. Fakt, a nestydím se za to a vždycky, když jsem s někým byla, tak byla jsem mu věrná, většinou ty vztahy trvaly nějakou dobu. Mm-hmm. Nikdy to nebylo z nějaký vypočítavosti, naopak jsem vždycky jako opravdu věřila, že to je jako... To je on. Už forever. Jo, takhle, a... takže ty svatební zvony teda jako docela chceš slyšet a rodinu zakládat, máš to tam takhle jako. Jo, vydaný. Jako mám, ale jo. Není to tak, že bych na to nějakým způsobem tlačila no, nebo něco. Ne, to ne. To nemá smysl. To se nedá ani pana. Já vždycky, když jsem si něco plánovala, tak to většinou nevím. Že jo, že když člověk něco láme přes koleno, jako že hodně, hodně moc chce, tak ono to zase až tak moc nefunguje. To nefunguje, no. No. A prosím tě, blížíš se na Vánoce, takže jaký budou Vánoce u Laňků? Já si myslím, že budou skromný, hlavně teda, díky situaci, ale to i tak je. Budou krásný. Já Vánoce miluju. A co je na nich nejdůležitějšího? No, tak aby byla spolu ta rodina, jo, dobře, ale atmosféra, já třeba klid. Jako, když někdo řekne Vánoce, tak kromě rodiny u stromečku, tak já potřebuju bramborový salát. Jo. Mě ty dárky ani tak, ale prosím, ať je bramborový salát. Tak to je jasný, jo? Bez toho my se taky neobejdeme. A určitě taková ta atmosféra, jak je to všechno vonavý, já miluju svíčky, miluju, když se peče cukroví, třeba stromeček, ten zdobím už třeba na začátku prosince, protože už ho tam prostě potřebuji mít. Jo, ty jsi takhle vánoční. Já jsem, no. Takže už teďka máš trošku vánoční dárky, nějaký drobně, jo? Mám, no, protože nechtěla jsem nechat něco náhodě, já jsem si říkala, Bůh ví, kdy se otevřou v obchody a jedno s druhým, takže teda bohužel z e-shopu, ale už jako mám nějaký dárečky, nějaký základ a strašně ráda je rozdávám. Super, těším. Vánoční přání. Prosím, dáme nějaký vánoční přání tady našim milým divačkám nebo vánoční recept třeba. Jo, recept asi úplně nevím, protože sama vždycky jedu podle receptů. Nepamatuju si ani vanilkový rohlíčky, jak se pečou takhle z hlavy. Je, to seš můj člověk. A vždycky doufám, že najdu ten samý recept jako ten předloňský rok, aby ty rohlíčky jako nebyly hnusný nebo něco. Ale jako co bych popřála divačkám? Tak hlavně, abyste byli všichni zdraví, to je to nejdůležitější, abyste byli šťastní a aby vám nikdo a nic nechybělo, abyste měli všichni to, co potřebujete k tomu svému štěstí, tak abyste toho měli dostatek. Šárko, díky, že jsi přišla. Já taky moc. Jdeme do toho. Napapáme se teda konečně. Tak jo, dobrou chuť. Tak dobrou. A vám hezký den a zase někdy naschle.